Co se týče mě? Ha. Jestli vás zajímá, co si myslím, něco vám ukážu. Pojďte se mnou. Jak žijící... Aló? Pojďte. Aló? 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 Tudy. Pojďte, nestýďte se. Pozor na schody, ano? Myslím, že tohle leccos vysvětlí. Pojďte, jen pojďte. Tady, tudy. Pojďte, pojďte. Tudy. Pojďte. Tudy. Už je to jen kousek. Už tam skoro budeme. Vidíte? Tady jsem se narodil. Víte, jednou si mě má maminka posadila na kolena a řekla mi: Gastone, synáčku, svět je překrásné místo. Musíš jít do světa a každého měj rád. Zkus to dělat všem jen radost. Roznášej klid a spokojenost, kamkoliv kročíš. Tak jsem se stal číšníkem. No, není to žádná velká filozofie, ale... Seru na vás! Já se budu žít po svým, jak se mi líbí, jak chci! Jděte do prdele! Nechte mě být na pokoji!